Na ministerstvu v rámci našeho odboru, ale samozřejmě s panem ministrem, vnímáme tu pomoc pro exportních aktivit jako vytváření prostorů pro české podnikatele v oblasti zemědělství, potravinářství a analytických technologií pro to, aby ten biznis se mohl udělat. My máme takovou základní premisu, možná s tím někdo bude nesouhlasit, nicméně my máme takovou základní premisu v tom, že ty aktivity směřujeme zejména do třetích zemí, to znamená mimo unijních zemí evropské, teda mimo unijních, to znamená mimo Evropskou unii, protože dobře vnímáme s tím, že jak v rámci Evropské unie fungují čtyři svobody, neměly by být, ne v praxi to tak, jak vždycky, ale neměly by být žádné překážky obchodu v rámci Evropské unie a tam se ty podnikatelé dokážou víceméně pomoci sami. Proto naše aktivity jsou směřovány primárně za hranice Evropské unie. Proto, abychom těm podnikatelům, exportérům vytvořili určitý prostor pro navazování kontaktů, tak využíváme některé nástroje. Jedním primárním, takovým asi poměrně dost často využíváním, tak jsou veletrhy a výstavy. Ministerstvo zemědělství každoročně obsazuje cirka 10 veletrhů, ať už v Evropské unii nebo zejména mimo, oficiálním stánkem. Je to prostě větší stánek, je moc hezky vyzdoben a je tam prostor pro české exportéry pod vlajkou České republiky a za vlastně přispění a celkového zajištění ze strany ministerstva zemědělství prezentovat se v té dané zemi a na tom daném veletrhu své produkty a hledat případné partnery, ať už přímo na tom veletrhu, nebo potom ve spojení s místním zastupitelským úřadem, obchodně ekonomickým úsekem nebo kanceláří Czech Tradu, tak už dopředu zkusit vytipovat partnery tak, aby se vytvořilo to prostředí pro ten budoucí biznis. Pan ministr Jurečka vytvořil rovněž jeden dotační titul, kde lze na tyto oficiální účasti si požádat zpětně o proplacení určité části nákladů na tu účast, protože samozřejmě účast na tom veletrhu a tom oficiálním stánku samozřejmě generuje určité požadavky, takže je možno si požádat zpětně potom o proplacení určité části nákladů. Nicméně důležitější je dotační titul druhý, který českým exportérům dává možnost udělat si svůj stánek na jakémkoliv zemědělském nebo potravinářském veletrhu, kdekoliv ve světě, s tím, že opět je na to alokována určitá částka, může si zpětně požádat o proplacení určité části finančních prostředků. To znamená, snažíme se tímto mírně pomoci českým exportérům v prosazení se na daném trhu.